I přesto ale musí Slavia řešit ztráty, ne tolik bodové, ale personální. V posledním zápase přišel o konec sezóny i Euro kvůli zranění Lukáš Provod. Naopak do základní sestavy se vrátil Abdallah Sima, který si poprvé vyzkoušel, jaké je to v Edenu hrát před fanoušky. A na nezvyklou situaci si zvyknul velmi rychle. Ve čtvrté minutě nabídl gol Kuchtovi. Nejlepší střelec nezakončil i hned, ale až poté, co sudí Petřík nařídil penaltu. Touhu posunout se na 15 ligových branek, ale domácím útočníkovi překazil Neumann. Před karvinskou brankou to vřelo, nejen proto, že se v prvním poločase utábořila pod domácím kotlem. S další výstrahou přiletěl Dery. Na první červeno-bílou střelu ze hry mezi tři tyče se ale čekalo skoro půl hodiny. Golman hostů ale netradiční zakončení Bořila pravou přečetl. Slávisté v prvním poločase nepůsobili tak živým dojmem. Méně pohybu komplikovalo překonání obraného bloku Karviné. Ten se podařilo prorazit až 5 minut před pauzou, kdy se poslední úspěšně dotknul míče Tomáš Holeš. Nejistě ale působila i stoperská dvojice Deli Kačaraba, která prakticky v zápětí dovolila Čmelíkovi podívat se zblízka na Ondřeje Koláře. Domácí brankář ale v první těžké chvíli v zápase obstál. A Slávii před odchodem do kabin podržel i po zakončení Bartošáka. I na začátku druhého poločasu došlo na souboj Kuchta versus Neumann, i v tomto případě s lepším koncem pro karvinského golmana. Stejnou aktivitu zaznamenal na druhé straně i Ondřej Kolář, ovšem v tomto případě měl úkol o poznání snaží. To v 69. minutě musel domácího brankáře zastoupit po hlavičce herce až Alexander Bach. 5 minut před koncem pak už trest přišel. Po fatálním selhání Deliho zajistil hostům remízu a vůbec první bod z Edenu Lukáš Čmelík. Slávia tentokrát herně nepřesvědčila a s Karvinou doma hrála 1-1. Napoví, že přijde těžký období, co nedá zadarmo nám nic. Jako bezedné nádoby jsou lidé, kteří rádoby chtějí vše, co se dá vzít. Nejsme tady na věčnost, i Bůh ví, že je toho dost a že se něco musí stát. Můžem si přát to, co se smí, nejenom stát na rozcestí. Tak věcem přát, ať víra se k nám vrátí. Hned všechno vzdát, je šílenství, moudrým se smát, je neštěstí. Můžou nám dát i sílu, která září. Není žádné tajemství, že lžeme si tu navzájem, posedlí touhou všechno mít. Prachy, zlato, bohatství, dětem vstřícný nezájem, pod hodlí a přepichu si žít. Nejsme tady na věčnost, i Bůh ví, že je toho dost a že se něco musí stát. Můžem si přát to, co se smí, nejenom stát na rozcestí. Tak věcem přát, ať víra se k nám vrátí. Hned všechno vzdát, je šílenství, moudrým se smát, je neštěstí. Můžou nám dát i sílu, která září.
stále.